Ano, že Emerson se lidi hodně ptají, ale buď je odradí cena, nebo nedostupnost, což je momentálně častější, protože tam je opravdu ta dostupnost velice špatná. Tohle je momentálně dostupný model. Je to Super CQC 8. To Super tam sedí, protože dílka v zavřeném stavu je 6 palců. A už to pomalu začíná konkurovat Cold Steelům velkým. To si dělám legraci, protože tohle je trošku jiný šálek. Černěná polozubatá čepel 154CM. To je ocel, kterou Emerson používá zřejmě nejčastěji. Wave, trošku jinak tvarovaný než třeba u Spiderek. Ale tam je to daný tím, že pod tím není to kolečko, ale očko. A je tady dokonce takovýhle palcovej flipper. Chce grif, ale použít se dá. Že není nutné použít to očko. To opravdu pro dobře nastavený čep. V otevřeném stavu je to taková Emersonovská šavle. Oni tenhle tvar mají rádi a vlastně celá řada CQC je podobně tvarovaná. Velký zavírák, jenom jsem tak stručně koukal do popisu, tak je armádou oblíbený.